Ta práce ti vynese 10 000 dolarů. Ale můžou mě zavřít. Přiřízli mu brzdová lanka. Ať Michael řídí Flynnův kamion. Kitte, nic nevidím, zablokuj brzdy! Nemohu, navrhuji, abys vyskočil. S tím kontraktem, který Joe vyjednal, se nám to určitě musí podařit. Dnes je vyřídím. Michael, ze zadu přijíždějí další dvě auta.